Ať už žijete na kterémkoliv konci světa, potřebujete jídlo, vodu, přístřešek a peníze. Půlka každé transakce vyžaduje peníze výměnou za zboží či služby. Akcie, bochník chleba, nelegální drogy, za všechno musíte zaplatit. Většinu života trávíme honbou za penězi, abychom vyžili a splnili si sny. Zároveň jsou nástrojem zkázy. Někdo by řekl, že jsou ďábelské. Nutí zločince lhát, krást či dokonce vraždit. Stávající bankovní systém extrahuje obrovské sumy ze společnosti. V přírodě je parazitem. Peníze jsou katalyzátorem toho nejhoršího a nejlepšího z lidského úsilí. Před civilizací jsme vytvořili měnu. Byla hnacím motorem válek, cestou k moci, mistrem a nepřítelem inovací. Peníze jsou nedílnou součástí naší společnosti a globální ekonomiky. Jejich skutečná povaha však zůstává pro většinu záhadou. Tohle je příběh peněz. Možná je to konec peněz, jak je známe. Nezáleží, jak tučné máte bankovní konto, ani jak tenkou máte peněženku. Pro nás jsou to studené, tvrdé peníze. Někteří by je rádi zničili, zbavili se jich, spálili vaše dolary, eura, jeny. Každý haléř by proměnili v jedničky a nuly. Digitální měnu. Svěřili by ji síti a počítačům rozšířeným po celé planetě. Kouzelné internetové peníze. Říká se tomu kryptoměna. Bitcoin. Byl vynalezen tajně a stal se darem světu. Není to pouhá měna, ve skutečnosti se jedná o programovatelné peníze. Možné prokletí bankéřů. A velké banky nebo politici to nedokážou zastavit. Ničí nadvládu každé vlády nad jejími zásobami peněz. To, co internet udělal pro informace, učinil Bitcoin pro peníze. Mohlo by to být nové zlato? Ale ne. Použijte svou představivost, pak si domyslíte skutečnou hodnotu Bitcoinu. Regulační agentury, Federální rezervy, bankovní systém musí alespoň pochopit, že ho mají brát vážně. Mění ekonomickou kulturu. Bitcoin by mohl být mikroekonomickým zázračným pracovníkem. Mohl by být makroekonomickým páčidlem. Je Bitcoin měnou budoucnosti, darem z nebes zločincům, nebo recept na finanční katastrofu? Pokud věříte svým penězům jako takovým, tak se s vámi podělíme o malý příběh. TV Kinosvět uvádí Bitcoin. Konec peněz, jak je známe. Bylo nebylo. Kdysi dávno pořádali velkou party. Všichni stáli kolem mísy s punčem. Opilí. Politici připisovali silnou ekonomiku svým moudrým rozhodnutím. Podniky naskočily do nových výnosných trhů, bez ohledu na rizika. Vlastně takzvaní odborníci tvrdili, že žádná rizika neexistují. A pak? Znepokojivé ekonomické údaje z malých zemí vyděsily trhy. Začaly se šířit zvěsti. Další špatné zprávy otřásly ceny domů v samotném srdci finančního světa. Velká banka vyhlásila insolvenci. Investoři a podniky přeběhli k jiným bankám a požadovali jejich peněžní vklady. Největší finanční instituce v centru moderního světa zamrzly. Aktiva byla zadržena. Došlo k vyvlastnění bank. Celý svět ekonomiky ohrozila krize půjček. A tehdy se konečně do všeho vložila vláda. Největší bankovní pomoc na světě. Pohotový zásah hlavy státu vše zachránil. Vzpomínáte si na to? Jasně, že ne. Přihodilo se to před 2000 lety. Řím, rok 33 našeho letopočtu. Epicentrum první zaznamenané krize hotovosti a vládní pomoci v historii. Jediná bankovní katastrofa srazila na kolena největší říši, jakou svět kdy viděl. Císař Tiberius použil peníze národní pokladny a vyplatil problémové banky a společnosti své země. Historie se sice nemusí opakovat, ale rozhodně se rýmuje. A to zle. Mocní lidé a jejich peníze se vždy pohybovali v jejím středu. Peníze jsou dobrý sluha, ale zlý pán. Francis Bacon. Příběh peněz je starý jako samotná civilizace.
Dokud jsme žili v malých kmenech, bylo sledování dluhu poměrně snadné. Někomu jste dlužili fůru dřeva na otop, soused vám dlužil kus masa, půjčky a dluhy se uchovávaly v mysli. Duševní účetní kniha. Měna je jazykem, který nám umožňuje vyjádřit transakční hodnotu mezi lidmi. Tato technologie je starší než kolo. Je stejně stará jako oheň. Pokud lidé chtěli obchodovat mimo svůj kmen nebo vesnici, potřebovali něco, na čem se všichni shodnou, že má jistou hodnotu, něco měřitelného. Na scénu přicházejí platidla. Existuje mnoho druhů, avšak každý musel stělesňovat 5 rysů. Platidlo je relativně vzácné, snadno rozpoznatelné a lze ho rozřezat na menší kousky. Jeden kousek lze nahradit dalším stejné hodnoty a můžete ho bez větších potíží nosit sebou. Ve starověkém Římě jím byla sůl. Aztékové zase používali kakaová zrna. Na Fidži to byly velrybí zuby, v Tibetu trus jaků a v Africe a Číně škeble. Zrní, kov, slonovina, vzácné kameny, kůže, ryby. Pokud měli všech 5 rysů platidla, tak je někdo nejspíš používal jako měnu. Určitě vás zajímá, jakou hodnotu tato platidla měla. Na základní škole uvidíte děti, jak směňují gumové náramky, přístroje Tamagotchi, karty s Pokémonem, basketbalové karty, sladkosti a bonbony a další formy měny. Pokud lidé nemají žádné jiné platidlo, tak vymyslí měnu a teď vymyslí digitální měnu. Platidla však nejsou trvanlivá, neumí si udržet hodnotu. Špatná úroda nebo objev nového obrovského solného lomu může uvrhnout vaši měnu a s ní i ekonomiku do zmatku. Byl potřeba stabilnější systém. Zhruba před 2500 lety se v Číně a na dnešním území Turecka razily první kovové mince. Tyto mince měly 5 rysů shodných s platidly, avšak byly velmi trvanlivé. V některých případech jsou mince to jediné, co z celé civilizace zbylo. Peníze nevznikly společně s vládami. Vynořují se přirozeně s rozvojem trhů. Lidé si s přicházející dělbou práce uvědomili, že jeden má vejce a druhý zase krávu. Nejspíš potřebujeme prostředek výměny, takže jeden koupí vejce a druhý zase krávu. Mince byly cílem a univerzální jednotkou účtování. Umožňovaly lidem kupovat a prodávat zboží na rozsáhlém území. Zrodila se tržní ekonomika, mince fungovaly. Dokud lidé věřili, že král nebo císař, který je vydává, nešidí obsah kovu. Užívání mincí rovněž znamenalo, že úřady nyní kontrolovaly zásoby vaší měny. Peníze a politická moc byly nerozlučně spojeny, centralizovány. Stejnoměrná a předvídatelná ražba mincí umožnila ekonomický růst a stabilitu. Mince Wushu z Číny si ponechala svoji hodnotu po 500 let. Solidus v Konstantinopoli vydržel 700 let. Mince té doby neměly vroubkované okraje, byly ploché. Při výměně si lidé odsekávali kousky těchto mincí. Králové si pak v rámci daní brali osminu této mince. Z daní se stavěly hrady a platili vojenské kampaně. Nákladné to koníčky. Královské mincovny brzy začaly vyměňovat stříbro a zlato za levnější kovy. Říká se tomu devalvace. Evropští králové z toho učinili zvyk. Měna Francie procházela devalvací každých 20 měsíců, po dobu 200 let. Když tedy nelze důvěřovat zlatému či stříbrnému obsahu mincí, jak můžete obchodovat s ostatními zeměmi? Mezinárodní obchodníci našli řešení, uznali, že dluh člověka má hodnotu. Může být vyměněn nebo převeden. Pokud dlužné úpisy pocházely z vážených zdrojů, tak se mohly použít jako forma platidla, papírové peníze. Nebyly založené na tvrdých komoditách či kovu, nýbrž na něčím příslibu platby. Rodiny obchodníků, jako byli Medičejští v 15. století ve Florencii, fungovaly jako zúčtovací banka těchto dlužných úpisů. Jak to fungovalo? Anglický kupec si od Medičejských objednal náklad italského sukna za 100 zlatáků. Sepsal příslib, že zaplatí Medičejským. Mezitím Medičejští dlužili 100 zlatáků jinému obchodnímu partnerovi za dovoz vína z Francie.
Mezi stranami nedošlo k výměně výdajů za dopravu a výměnu zlatáků. Místo toho se převedl papír. Všichni se shodli na tom, že papír má jistou hodnotu, 100 zlatáků. Bylo to však platné pouze proto, že všichni věřili Medičejským jako solventnímu prostředníkovi. Vytvořili papírový stroj na peníze. Během několika generací se z malých zločinců dostali do vysokých financí. Jejich obrovské bohatství pomohlo podpořit italskou renesanci a vyzdvihlo rodinu na úroveň obrovské politické moci. Získali moc spojit se sňatky s královskými rodinami a být voleni za papeže. Pouta spojující peníze s mocí, politikou a vlivem nyní procházela církví a státem. Obchodníci dokázali, že vytvoření papírové měny může být prudce výhodné a zlatníci se chtěli přidat. Představte si to následovně. Zlatník v průběhu času viděl, že na peníze, které ukládá lidem, se dá prach. Jejich majitelé je teď nepotřebují. Tak co kdyby je půjčil a požadoval z jejich půjčení úrok? Začne půjčovat několik mincí. Později si uvědomí, že lidé vlastně ani nechtějí zlaté mince. Požadují kousek papíru, na kterém stojí, že jsou zlaťáky v bance a u zlatníka. Takže díky kousku papíru můžu půjčit peníze. Napíšu na něj cokoliv. Hlavně, když lidé věří mně a papíru. Zlatníci a první bankéři tak v podstatě získali moc tisknout peníze. Do oběhu se dostávalo stále více podobných soukromých papírových peněz od obchodníků a bank. Začali soupeřit s královskými mincemi. Moc tkvící v ovládání a vydávání peněz začala panovníkům unikat. Nemohli danit ani znehodnotit tento nový druh peněz. O to víc však toužili obchodovat s pozicemi, koloniemi a říšemi, které se táhly po celé zeměkouli. Celá staletí se evropské země střídaly v budování ohromných flotil a vedení válek proti sobě. Bojovali kvůli vládě nad světem. Vláda chtěla vzít lidem peníze, aby mohla vést svou válku. Taková je v podstatě historie peněz. Peníze a válčení jdou dohromady. Válka je nákladná a roční příjem daní prostě nestačí. Králové a královny museli za své půjčky ručit budoucími vybranými daněmi. A tak přišli s finanční inovací. Vládní obligace. Půjčky pocházely z bohatých kupeckých rodin a zlatníků, kteří se v té době už stali vlivnými finančníky a bankéry. Zrodili se státní dluh a schodkový výdaj. Bankovní instituce jsou nebezpečnější než stálá armáda. Thomas Jefferson. V roce 1694 banka Anglie rozhodla, že bude financovat válku proti Francii. Centrální banka Anglie vlastnila a získala monopol na vydávání bankovek. Tento papír by byl vyplácen za stejnou sumu zlata z vládní truhlice. Centrální banka brzy řídila celý druh koruny. Po celá staletí byly peníze nástrojem suverenity. Možnost vydávání měny dávala moc, ale zároveň poskytla hodnotu peněžním zásobám. Podpořila je moc státu, a to v podstatě státním dluhem. Když Spojené státy získaly nezávislost na Británii, první článek nové ústavy poskytl kongresu výhradní právo na ražení peněz. Cena této měny byla spojená se zlatem ve vládních trezorech. Od roku 1781 po paniku v roce 1907 byl finanční systém Spojených států ekonomickou Petriho miskou. Krátké centrální banky, státní banky, soukromá měna, vládní měna, devalvace, silný růst, recese, pravidelné cykly boomu a degradace. Co se týče kapitálu, tak lidé dlouhodobě chtěli předvídatelnost, požadovali stabilitu. Na tomto základě mohli plánovat, avšak to jde těžko, když máte tak nestálou měnu. Rok 1913. Bankéři a politici rozhodli, že je v nejlepším zájmu země, stejně jako jejich, pokud budou mít permanentní centrální banku. Tak vznikla Federální rezervní banka. Mezi její úkoly patřilo rozšířit nebo smluvit zásoby jediné národní měny, federální bankovky. Dolar byl spojen se zlatem. Jeho strategická kontrola by zabránila boomům, které následně vedly k degradacím. Alespoň takový byl plán. Jenže pak přišel rok 1929.
Velká hospodářská krize prohloubila účinek peněžní politiky, a to po celém světě. Požádám kongres o jediný zbylý nástroj, který mi jako prezidentovi zbyl. Neomezenou výkonnou moc. Brzy Fed vytiskla téměř všechny peníze, které ze zákona mohla, aby ekonomice vrátila život. Potřebovala zlato, aby roztopila mincovny. A tak v roce 1933 prezident Roosevelt podepsal kontroverzní prezidentské nařízení. Nutil všechny obyvatele Ameriky, aby prodali federální rezervní bance svoje zlato za pevnou cenu, jinak půjdou do vězení. Fed nabídla cizím vládám za jejich zlato mnohem více peněz. Mnozí po této nabídce skočili. Zlato se řinulo a dolar se rozšířil po celém světě. Druhá světová válka spustošila téměř všechny velké ekonomiky s výjimkou Spojených států. Vojenský a průmyslový kolos se vynořil jako světová finanční supervelmoc. Dolar se stal nejstabilnější a nejdůvěřovanější měnou na světě. Ostatní země upevnily svoji měnu k dolaru. Ten se mohl pořád vyplácet ve zlatě. Vlastně Spojené státy dlužily více než půlku světových zásob zlata. V příštích několika dekádách další dolary proudily do cizích zemí. Vlády začaly s devalvací mincí, které vyráběly z levnějších kovů, a tiskly více vlastní měny, než kolik měly ve zlatě. Spojení mezi cennými kovy a papírovou měnou se zhroutilo. Tohle je 5 cent z roku 1966. Byla to poslední australská mince v oběhu, která obsahovala stříbro. Bylo v ní 80% stříbra. V roce 1966 to bylo 50 centů. V dnešní době je to zhruba 8 dolarů v čistém stříbře. V roce 1966 už cizí národy měli dost Američanů, kteří sbírali zlato a tiskli hotovost. Měli mnohem víc hodnoty v dolarech, než kolik Spojené státy vlastnili mincovního kovu v trezorech, a tak začali požadovat zlato výměnou za papírové dolary. Následovaly hádky ohledně hodnoty dolaru versus jejich měny. V roce 1971 prezident Nixon vše urovnal. Oddělil měnu Spojených států od zlatého standardu. Nařídil se ministru financí Connellymu, aby dočasně pozastavil směnitelnost dolaru na zlato a další rezervní aktiva s výjimkou množství a podmínek stanovených v zájmu měnové stability a v nejlepším zájmu Spojených států amerických. Už nikdy nemohl nikdo po vládě Spojených států požadovat zlato výměnou za papírové dolary. V dobrém i zlém byl dolar nyní podporován výhradně plnou vírou a důvěrou vlády Spojených států. Nejbohatší národ, jaký kdy svět poznal, vsadil svoji budoucnost na jediné slovo. Důvěra. Lidé zastávají mytologii peněz, která se zakládá na velmi malé skutečnosti. A na Bitcoinu je rovněž pěkné to, že nutí lidi pokládat otázky ohledně základu peněz. Bitcoin je pokusem přizpůsobit stávající pokročilý počítačový systém, tedy internet. V podstatě vzkřísil to, k čemu peníze původně byly. Nevšímejte si toho muže za záclonou. Čaroděj ze země Oz. Myslím si, že naše dolarová, peněžní a fiskální politika vytvořila národ dlužníků. Nejedná se o osobní či korporační dluhy, nýbrž ty vládní. Musíte na to pohlížet jako na jeden velký celek. Jaké je bohatství národa? Tak bohatství národa představuje jedna obrovská finanční díra, kterou dlužíme zbytku světa a nikdy ji nevrátíme. Spojené státy dnes svým věřitelům splácejí více než 400 miliard dolarů v úrocích, a to každý rok. Když vláda utratí více peněz, než dokáže vybrat na daních, tak si prostě více půjčí, nebo si je vytvoří. Kdysi byl každý kousek papírových peněz jištěn zlatem. Nezapomeňte, na každou 20-dolarovou bankovku leželo ve vládním trezoru zlato v hodnotě 20 dolarů. Dnes už to neplatí. Vlády vytvářejí měnu tak, že napřed vytisknou obligace či směnky. Ty se prodávají na trhu a vláda, která je vydala, tak získává kapitál. Velké banky kupují americké obligace a přehrají si je.
Prodají je federální rezervě za zisk. Je to kouzelný stroj na peníze. Abyste věděli, Fed je americká centrální banka, jenže na svých bilančních výkazech nemá žádné peníze ani hotovost. Když nějaká banka koupí obligace a zanese je federální rezervě, Fed prostě řekne, děkuji pane bankéři, tady máte ředitele a trochu zisku. Peníze se nevyměňují, jednoduše se objeví na kontě banky, jako kouzlem. Už 100 let zůstává přesný mechanismus tohoto nákupu obligací tajemstvím. Teď to začíná být zajímavé. Federální rezerva není vládní agenturou. Je to soukromá společnost a jejími akcionáři jsou banky, které získávají dividendy. Ročně je bankám, které Fedu prodají vládní dluh, vypláceno celkem 80 miliard dolarů. Jaké banky? Ani se neobtěžujte ptát. To je totiž taky tajné. Jinými slovy, kouzelný stroj na peníze se nikomu nezodpovídá. Fed zároveň stanovuje hranici, jaký úrok zaplatíte za auto, dům nebo obchodní půjčku. Federální rezerva dostala nemožný úkol. Snaží se řídit úvěrový a peněžní systém, jako bychom byli v Sovětském svazu. Je to centrální plánovač klíčového hlediska kapitalismu, což je způsob, jakým jsou peníze a úvěry přidělovány. Při vší úctě však federální rezerva nepomáhá ekonomice, spíše ji ubližuje. A navzdory svým nejlepším záměrům je nucena dělat chyby. Fed by rovněž měla podpořit zaměstnanost s nízkými úrokovými sazbami, povzbudit lidi a podniky, aby kupovali více zboží a služeb. Je dobré, když se vlády zajímají o peníze, jenže zároveň je to špatné. Je to dobré, protože peníze jsou tepnami ekonomiky, její zásobou krve. Trhy se musí podrobit boji mezi euforií a beznadějí. Co si budeme říkat, je správné, když vlády podporují měnu a zacházejí s ní. Pohyb zásob peněz nahoru a dolů je nejmocnějším způsobem uklidnění boomu a také podpory celého cyklu. Ovšem řídit peněžní zásoby se dá pouze krátkou dobu a má to dlouhodobé následky. Složené úročení je osmý div světa. Ten, kdo mu rozumí, vydělá na tom. Kdo nerozumí, zaplatí za to. Albert Einstein. Centrální banky se snaží nové peníze vyrábět opatrně, strategicky a neuvěřitelně pomalu. Vypuštěním více peněz do ekonomiky způsobují růst cen, ideálně o 2% ročně. To by mělo donutit ekonomiku růst. Avšak 2% inflace znamená, že dnešní kupní síla $1 ve vaší kapse bude příští rok představovat 98 centů a s přicházejícími roky to bude čím dál tím míň. Od roku 1913, kdy Fed převzal americký dolar, jsme byli svědky toho, že dolar Spojených států snížil svoji hodnotu o 98%. Inflace je vyšší daní, protože z vašeho platu ji platíte pouze jednou. Pokud je inflace 2%, tak každoročně zaplatíte 2% daň z vašeho čistého platu. Toho čistého platu, který máte v měně. Co to vlastně znamená? Pokud jste si v roce 1913 vydělali $1, tak jste si za něj mohli koupit 16 bochníků chleba. Dnes si za $1 koupíte stěží jeden bochník. Tohle není podivná otázka o tom, že kdysi věci byly levné. Je to důkaz, že se hodnota vaší hotovosti pomalu vytrácí. Ten jeden investovaný dolar v roce 1913 by nyní měl hodnotu $7.24, více než 600% návrat oproti téměř totální ztrátě. Americký dolar se z jednodolarové hodnoty dostal na nynější hodnotu zhruba 4 centů. To je 96% z jeho původní hodnoty. Je to přímý důsledek vládního nařízení. Vlády nevytvářejí peníze zčista jasna. V kouzelném stroji na peníze hrajete klíčovou roli. Vydání měny by mělo být vloženo do rukou vlády a chráněno před dominací Wall Street. Theodore Roosevelt.
Problém ve skutečnosti nejsou centrální banky. Jsou pouze součástí problému. Skutečný problém spočívá v tom, že jsme dali moc vytvářet peníze stejným bankám, které způsobily krizi. Vkládáme naše výplaty a úspory do bankovního konta a vybíráme je, jakmile je potřeba. Banky jsou správci našich peněz, je to tak? To teda není. Nyní jsou majetkem banky na jejich bilančních výkazech. Můžou s nimi dělat, co se jim zamane. Třeba vytvářet nové peníze. Vysvětlíme jak. Na vašem bankovním kontu je $100, jenže banka vlastní pouze 3 a Bobovi půjčí 97, aby si něco koupil. V počítačích banky stále máte $100 na svém účtu, jenže Bob má $97 nových virtuálních peněz na svém účtu. Jsou to jen číslice na obrazovce počítače. Neexistují peníze, zlato či cokoliv, co by zálohovalo nová čísla na Bobově kontu, pouze jeho příslib, že je splatí. Tohle jsou nové peníze vytvořené jako dluh. Jakmile těch $97 utratí, řekněme v obchodě, majitel obchodu je uloží do jiné banky a ta je opět půjčí. A zase a každý z těchto lidí má čísla na svých kontech, která ukazují, že dluží tyto peníze. Takže vašich původních $100 se znásobilo. Nyní se v systému pohybuje více než $3,300. Tento proces půjčování více peněz, než banka ve skutečnosti vlastní, jako peníze na ruku, se nazývá bankovnictví částečných rezerv. 97% peněz, které existují ve Velké Británii, představuje pouhá čísla v počítačovém systému a ta byla vytvořena bankami. Banky každoročně vydělají neskutečné miliardy na úrocích. Stačí jim vytvářet a půjčovat virtuální peníze. A co víc, banky nepotřebují váš vklad, aby vytvořili nové peníze. Pokud považují někoho vhodného pro půjčku, tak mohou vložit nové kouzelné peníze na jeho nebo její konto a začít inkasovat úrok. Reportéři mluví o Bitcoinu, jako by to byla první digitální měna. Ve skutečnosti používáme digitální měnu pokaždé, když provádíme transakci přes internet banking nebo s pomocí kreditní karty. Není to pouze digitální měna, je to digitální měna, kterou vytvořily banky v podstatě z ničeho. Jinými slovy, veškeré nové peníze představují dluh. Tohle je část tvorby peněz, která se na hodinách ekonomiky neučí. Peníze na výplatách, bankovních kontech, půjčka Bobovi, dluh kreditní karty, vaše hypotéka, to vše se zrodilo jako virtuální peníze vytvořené bankami. Veškerý systém je založený na důvěře, důvěra v bankovní solvenci, důvěra ve schopnost dlužníka splatit svůj dluh. Pokud by všichni zákazníci banky právě požádali o 3% ze svých vkladů v hotovosti, tak tenhle hromadný výběr odhalí veškerou pravdu. Téměř žádná z papírových měn, které si myslíte, že jsou na vašem bankovním účtu, ve skutečnosti neexistuje a nikdy neexistovala. Vzpomínáte si na tu pijáckou party? Naše finanční krize byla pevně spjatá s virtuálními dolary. Až příliš mnoho lidí s nízkým příjmem si půjčilo peníze, které nikdy nemohli splatit. Jenže bankám to bylo jedno, nemuseli si dělat těžkou hlavu. Rychle udělali a prodali pochybné půjčky někomu jinému. Za zisk. A všechny mi je schválili. Hej, požádejte hned. Prodej nevýhodných půjček byl dobrým obchodem, dokud ta věc nespůsobila celosvětovou finanční krizi. Kouzelný stroj na peníze zničil 30 milionů skutečných pracovních míst. Pouze Spojené státy přišly o $16 trilionů v domovním majetku. A banky zabavily více než 1 milion domů. Odvádíme boží práci. Lloyd Blankfein, CEO Goldman Sachs. Prodej rizikových úvěrů a sázka na to, že padnou, sice není posvěcený, za to je lukrativní. Hlavně, že čtvrtinu našich nejlepších a nejzářnějších naláká volání sirény, které stroj na peníze vydává. Místo vědy, inženýrství nebo medicíny si vybere kariéru hraní a sázení s penězi ostatních lidí. A přitom rychle bohatnou, jsou velmi bohatí. A občas volí zkratky. Just
Moji předci z Řecka mluvili o skorumpovaném vlivu moci. Během těch 3000 let se nic nezměnilo. Pokud několika lidem umožníte ovládat obrovské množství peněz, tak té kontroly zneužijí. Veškeré pokuty, praní špinavých peněz a pravidla, která se porušují, dnešní banky proměňují na své náklady na podnikání. JP Morgan nyní prohlašuje, že Bitcoin není zákonným způsobem podnikání. Banky jsou svázány do systému sestaveného tak, aby v podstatě získával peníze z celosvětové ekonomiky a vkládal je do rukou pouze několika vyvolených. Stávající bankovní systém je pohodlný, zachycuje regulátory a vytahuje obrovské sumy ze společnosti, aniž by cokoliv vracel, svým způsobem parazituje. Banky hrají v ekonomice rozhodující roli. Pokud se podíváte na jakoukoliv úspěšnou ekonomiku, tak za ní stojí úspěšné banky. Existuje velmi těsná korelace mezi bankovními zisky a ekonomikou jako celkem. Ve středověké Evropě bankéř, který nemohl splatit vklady, byl oběšen. V dnešní době se ti samí bankéři vyplatí kaucemi, dostanou peněžní bonusy a ještě se můžou těšit na daňové úlevy. Dodnes nebyl žádný americký bankovní manažer obviněn za prodej nevýhodných půjček, které napomohly k velké recesi. V prosinci 2014, pouhých 6 let poté, co poslední bankovní krize srazila svět na kolena, protlačil jeden kongresman do důležitého finančního zákona provizi na poslední chvíli. Sepsala ho Citigroup. Umožňuje největším americkým bankám opět provádět riskantní odvozené sázky, a to s vklady bank. Nemusíte se však bát, pokud banky opět implodují, ztracené vklady se navrátí. Postarají se o to američtí plátci daní. Jedinou užitečnou věcí, kterou banky za posledních 20 let vymyslely, jsou bankomaty. Paul Volcker, bývalý předseda Federální rezervy. Dnešní finanční inovátorské balíčky a výhody představují komplexnější způsoby. Krájí na plátky, kostičky, zabezpečují a vždy používají peníze někoho jiného. Prodávají dluhy, předávají rizika, spekulují se sázkami. Říkají tomu inovace. Když mluvíme o finanční inovaci, Bitcoin je rozhodně velmi dobrým příkladem. Existují však inovace, které by lidé pohybující se v blízkosti finančního světa rovněž považovali za dobrý příklad. Takovým příkladem by byl původní výměnný trh. Od něj se přesuneme ke kreditnímu opomenutí. Je to vynikající příklad finanční inovace. Pokud ho však využijeme nesprávně, tak může způsobit mnoho problémů. To už jsme však viděli. Historie nás učí, že nejrevolučnější a ničivé inovace téměř vždy přicházejí z okraje, nikoli z korporační kóje. Skuteční inovátoři pohlížejí na svět jinak, vidí velký obraz, vytvářejí nové výrobky a celé systémy, které vedou k novému průmyslu. Steve Jobs je nazýval čtvercová kola v kulatých dírách. Nikoho nepřekvapí, že nové inovace vždy pocházejí ze specializované skupiny raných osvojitelů. Mnozí lidé si jen obtížně uvědomují výhody nových technologií. V roce 2011 většina lidí z komunity Bitcoinu pocházela buď z technologického prostoru, to znamená geeci nebo hexi, nebo to byli lidé z tradičního finančního průmyslu. V té době využívali Bitcoinu i bankéři a obchodníci v investičních fondech. A to mě skutečně překvapilo. Radikální nový nápad se často střetává se skepticismem, výsměchem, ba i nepřátelstvím od těch, kteří by jeho úspěchem ztratili nejvíc. Názorným příkladem jsou automobily. Na konci 19. století Carl Benz a další postavili první auta. Tento nápad mohl ohrozit dostavníky a železniční průmysl. Tato vozidla s vlastním pohonem neboli silniční vlaky by určitě vyděsili koně, zranili lidi a zničili silnice. Železniční baroni tvrdili, že auta jsou příliš nebezpečná. Kvůli naší ochraně využili svoji moc a schválili v roce 1865 zákon. Podle něj každý automobil v Anglii musel dodržovat rychlost 6 km za hodinu a být řízen skupinou 3 lidí. Řidičem, inženýrem a vlajkonošem.
Tento hrdinný muž kráčel před autem a varoval obyvatele před hrozícím nebezpečím. Železniční magnáti, zákonodárci, tito samozvaní strážci použili předpisy, aby udusili inovaci. Jenže toho vlajkonoše nevytvořili. Ten tu byl dlouho. Už celá staletí. Málo kteří uměli číst, knihy se kopírovaly ručně. Vládnoucí lidé, tedy politici a náboženští vůdci, to tak chtěli nechat. A tak přivítali tisk Johanna Gutenberga licenčními zákony, zákazy publikování a daněmi. V některých částech světa byl tisk zločinem, který se trestal smrtí. Konec konců vždyť nás chránili před nebezpečnými myšlenkami. Před tiskařským strojem odhaduje se, že v celé Evropě bylo 30 tisíc knih. O 50 let poté tu bylo 10 milionů knih. S rozkvětem Gutenbergova vynálezu vyvanulo období temna. Pokrok se nedal zastavit, avšak vlajkonoš to nepřestává zkoušet. Jeho pánové ho vypustili proti každé z těchto inovací. Ohrozili totiž něčí zisky, něčí nadvládu. Avšak nezapomeňte, náš příběh vypráví o penězích. Co kdyby technologická inovace umožnila komukoli na světě, aby se stal vlastní bankou a vytvořila měnu osvobozenou od daní a bankovních poplatků? Bitcoin je technologickou Tour de France. Bill Gates. Ústava Spojených států zapovídá občanům tisknout nebo razit vlastní měnu. Soutěžila by s americkým dolarem, či by podkopávala jeho důvěryhodnost. V roce 1998 se Bernard von Nothaus rozhodl vyzkoušet rozhodnutí federální vlády. Liberty dolar byl dostupný ve zlatě, stříbře, platině a mědi. Byl dostupný ve třech formách, v kovu, jinými slovy ve zlatě a stříbře, na papíře jako skladištní stvrzenka a v digitální formě. Vládě se to očividně nelíbilo, zatkli mě a obvinili z padělání, podvodu a konspirace. V současné době mi hrozí trest 22 let odnětí svobody ve federální věznici. Poučení. Na hackerské konvenci v Holandsku se objevil jeden mladý hacker s přezdívkou Satoshi Nakamoto. Nakamoto mluvil s jedním mým přítelem a prohlásil, že ho můj Liberty dolar velmi inspiroval. Inspiroval ho k vytvoření nové měny. Zatčení Bernarda von Nothause kvůli vytvoření soukromé měny možná inspirovalo tvůrce Bitcoinu, aby zůstal v utajení. Svůj vynález publikoval pod pseudonymem a zmizel. Jedna část mého já by chtěla Satoshiho poznat. Možná je to ta část záhady celého příběhu. Vzhledem k fungování Bitcoinu je to zcela vedlejší. Máme totiž kódy, které můžeme číst, jenže by to byla legrace vědět. Kdo je Archimedes? Kdo je Euklides? To nevíme. Nevíme, jestli Euklides byl jednou osobou nebo několika. A víte co? Vždyť je to jedno. Euklidovská geometrie funguje, ať už víme, kdo ten Euklides byl, nebo ne. Nezáleží, jestli byl morální a dobrou osobou, nebo jestli byl skorumpovaný plutokrat a bastard. Věda a matematika obsahují základní pravdy, které jsou samostatné bez ohledu na své vynálezce a jejich motivy. Bitcoin je systém založený na matematických pravdách. A ty pravdy jsou samostatné. Můžeme číst zdrojové kódy Bitcoinu a pochopit je. Budou pravdivé, ať už je Satoshi Nakamoto muž, žena, skupina lidí, vládní agentura nebo mimozemšťané z budoucnosti. Bitcoin je digitální měnou a počítačovým softwarem. Velké B v Bitcoinu je sdíleným kódem, který vytváří celosvětovou platební síť. Využívá počítače napojené na internet. Bitcoiny jsou virtuální měnou, digitálními penězi, které jsou vytvořeny, uloženy
a vyměňovány v této síti. Na rozdíl od virtuálních dolarů vytvořených bankéřem, tato nová měna vznikla s pomocí matematiky. Má ji na svědomí anonymní vynálezce. Bitcoin je softwarový protokol s otevřeným zdrojem, stejně jako většina kódů podporujících internet a e-mail. Otevřený zdroj znamená, že tento protokol může použít kdokoliv. Žádná osoba ani společnost ho nemůžou ovládat. Každá změna softwaru je veřejná, otevřená a transparentní. Tento kód jako první vytvořil Satoshi a pak přišly desítky a nyní stovky programátorů, kteří neustále spolupracují, aby vylepšili prvky a bezpečnost Bitcoinu. Co tedy činí Bitcoin průlomovým? Pouští se do starověkého lidského problému a řeší problém počítačové vědy. Jakákoliv sdílená informace může být poškozena, narušena. Cokoliv se může padělat. Jak poznáme, že získáváme něco, čemu můžeme věřit? Jsme velmi tradiční a potřebujeme vědět, kdo stojí za touhle měnou. Jejich pověst je významná pro představu, že naše fondy skutečného bohatství jsou opravdu bezpečí. Ve finančnictví se spoléháme na důvěryhodné třetí strany jako banky, kreditní společnosti, remitenční služby, sledují peníze, které se pohybují z jednoho konta na druhé a bohatě si za to nechávají platit. Věříme, že jejich digitální knihy kreditů a debitů jsou v rovnováze. Finanční systém, který vynechává tyto prostředníky, může být rychlejší, levnější a bezpečnější. Jenže Bitcoin je digitální, hudba a filmy snadno podléhají pirátství a kopírování, prostě se kradou. Jak si může digitální měna udržet hodnotu, když kdokoliv může nadělat miliony kopií? Odpověď spočívá v samotném jádru Satoshiho vynálezu. Bitcoin není souborem v počítači, je to vstup do veřejně distribuované databáze nazývané blockchain. Stejně jako Medicejové měli knihu kreditů a debitů, dnešní banky ve svých knihách zaznamenávají každou transakci jako plus a minus. Nyní jim říkáme databáze. Bankovní konta jsou nahrazena digitální peněženkou, kterou můžeme sami ovládat. Bitcoinovou knihou je tento blockchain. Představuje záznam každého existujícího bitcoinu a každé provedené transakce s ním. Vždy je v rovnováze, proto ho žádný bitcoin neopouští. Jakmile se bitcoin pošle z jedné digitální peněženky do druhé, je ve skutečnosti posílána kontrola nad danou částí databáze, kód, který je jedinečným klíčem nového majitele. Síť zpracovává transakci a neustále přitom synchronizuje jednu knihu v celosvětové síti. Každý počítač neboli bitcoinový těžař má kompletní a identickou kopii. A jelikož je blockchain veřejný, nemůže ho ovládat žádná osoba ani počítač. Majitelé počítačů, které těží bitcoin, jsou odměňováni novými bitcoiny za zpracování transakcí a udržování bezpečné sítě. Jinými slovy, síť Bitcoinu nahrazuje banky a bankéře. V současné době je kombinovaná počítačová síla této celosvětové sítě větší než 500 největších superpočítačů dohromady. Vynásobeno 10 000. A jelikož každá transakce je zkontrolována a zaznamenána sítí, nelze Bitcoin padělat. Digitální měna nemůže být devalvována levnými kovy ani svévolným tištěním miliard. Příliš velké množství měny může vypustit příšeru, prudké zvýšení cen. Trilionové dolarové bankovky, za které si nekoupíte ani bochník chleba. V USA je vyvíjen velký tlak na to, aby byl vyslechnut Fed. Chceme zjistit, co vlastně dělají. Nikdo pořádně neví, kolik je například existujících dolarů. Za posledních několik let Ben Bernanke nechal vytisknout několik trilionů dolarů. Nikdo neví, kam se poděli. Centrální banky mohou kdykoliv a z jakéhokoliv důvodu tisknout tolik peněz, kolik chtějí. Nazývají to vznešenými slovy jako kvantitativní zeslabování. V tom případě má dolar, který vlastníme, menší hodnotu. Pokud svět začne využívat Bitcoin jako měnu, tak už ho centrální bankéři a politici neovládnou. Takže nezapomeňte, centrální banky vytvářejí peníze, aby podpořili ekonomiku a snaží se ji zarazit dřív, než se inflace rozhoří. Nikdo však neví, kolik kouzelných peněz světové banky vytvářejí, aby zvýšily své zisky. Bitcoiny představují naprostý opak, jsou transparentní a víte, kolik jich je. Počítačový kód za Bitcoinem má vestavěnou brzdu. Každé 4 roky se tvorba nových Bitcoinů sníží o polovinu. To zajišťuje transparentně ovládané malé množství a nakonec omezuje celkový počet bitcoinů na 21 milionů. Žádný lobista, politik ani bankéř nemůže vytvořit víc nebo změnit matematická pravidla, která ovládají jejich tvorbu.
Účetnictví pro pokročilé. To je pro mě nejzajímavější na Bitcoinu a technologii, která se za ním ukrývá. Nenahrazuje dolar ani samotnou vládu. Jenže najednou vládě vznikl konkurent. A teď se musí ohlížet přes rameno častěji než předtím. Tuto novou digitální měnu si můžete pořídit online na kreditní kartu nebo osobně za hotové. A má všech 5 klíčových charakteristik peněz. Je však zálohou hodnot? Je stabilní? Nebo časem zeslábne, stejně jako komodita, která se znehodnotila, nebo úroda, která zvadla? Nejvyšší moc kryptoměny je spuštěna mainstreamovým přijetím a stále rostoucím počtem transakcí. U Bitcoinu se měna vytváří mnohem pomaleji než u ostatní měny a účinek je ten, že se v podstatě proměnil ve spekulativní aktivum. Zeptejte se mnoha bitcoinových nadšenců, jestli utrácejí svoji měnu. Nedělají to. Sedí na ní a čekají, až její cena vzroste. Pokud ji nevyužíváte k placení za věci, tak není měnou. Veškerý vtip spočívá v tom, že průměrný člověk má radost, že může vejít do baru a napít se za $5. Musíte si uvědomit, že většina lidí je spokojených se stávajícím peněžním systémem. Pokud je většina lidí spokojených s hotovostí, tak milují plast. Ve Spojených státech jsou 2/3 osobních transakcí prováděny debetní nebo kreditní kartou. Ten plast je 60 let starou technologií, vytvořil ho prostředník. Nikdy nebyl navržen pro internet. Každá transakce vyžaduje osobní data jako vaše jméno a adresu. Do databází kreditních karet se pravidelně nabourávají hexy a provádějí na vašem kontě podvodné nákupy. V temných koutech internetu se kradené karty skupují a prodávají po tisících. V některých částech Londýna je až 1/3 veškerých online transakcí s kreditní kartou podvodná. Vydavatelé karet vás nečiní zodpovědnými za podvod, avšak ochrana má jistou cenu. 2 až 4% na poplatcích. Ročně je to $50 miliard. Z hlediska obchodníka jsou kreditní karty problémové. Představují totiž velké riziko. Pokud přijmou kreditní kartu, tak musí zaplatit zpětný poplatek a může dojít k podvodným nákupům. Každým rokem jsou provedeny podvodné nákupy za $100 miliard. Nákup bitcoinu je možné provést za pence, avšak neexistuje žádná ochrana. Pokud ztratíte hesla nebo vás nějaká špatná osoba napálí a vy zaplatíte, tak nikdy nezískáte své peníze zpět. Je to jako digitální měna. Pro prodávajícího to znamená, že nemusí platit zpětný poplatek. Společnosti s internetovým obchodem můžou díky zániku poplatků za použití karty zdvojnásobit jejich marži. Vlastně neexistuje větší omyl. Lidé si Bitcoin představují jako měnu a platební síť, která v zemích prvního světa usnadní nakupování. Bitcoin představuje vše jiné a všude jinde. Na světě žije 2,5 miliardy lidí bez bankovního konta. U Bitcoinu se mobilní telefon s přístupem na internet stává bankou s přístupem k celosvětovému trhu. Co se stane, až se bitcoinové služby, infrastruktura, bitcoinové peněženky a platební procesory dostanou do těchto zemí? Lidé získají obchodní výhody, ke kterým předtím neměli přístup. Budou moci posílat peníze domů, mezinárodní posílání peněz. A to je jeden z hlavních problémových bodů současného finančního systému. Když pošlu $100, banka mi naúčtuje 20%. Western Union po mně bude požadovat 10%. Jiné možnosti, které konkurují Western Union, jsou stále na 5%. A jestliže posíláte do skutečně vzdálených oblastí, tak se sumy pohybují mezi 15 až 30%. Co se týče posílání peněz, použití Bitcoinu vše změní. Nebudete muset používat bankovní konto. Postačí vám připojení na internet a peněženka a vše se zařídí. Díky tomuto prostředku lidé získají přístup k celosvětovému ekosystému. Navíc zajistí příslib ekonomické budoucnosti a poskytne nezávislost na vládě. Ta totiž může uzavřít jejich bankovní konta nebo se dokonce do nich dostat a připravit je o finance. Goldman Sachs přišel se zprávou. V podstatě zjišťovali, co se stane, pokud celosvětově veškeré transakce, to znamená FX a mezibankovní transakce, nahradíte bitcoinovým protokolem a stále si budete účtovat 1%. Celosvětová ekonomika by ušetřila 200 miliard, nikoli milionů, $200 miliard ročně v ušetřených nákladech na transakce, což by nakonec přineslo peníze právě zákazníkovi.
Mezinárodní transfer může trvat až 4 dny. A přesto nám internet umožňuje okamžitě a po celém světě sdílet text, fotky a videa. Cokoliv digitálního. Tak proč to nejde s penězi? Nyní víme, že peníze existují pouze jako čísla v databázi banky. Co pak by nebylo skvělé, kdybychom poslali bitcoinovou transakci jednoduše přes tweet? Ku příkladu byste řekli zavináč konec peněz a bitcoin v hodnotě 1 dolar. To postačí. Pak ještě stačí přidat hashtag s tippercoinem a zmáčknete a pošlete. Náš Twitter bot zpracuje transakce, informuje vás, pošle link. Umožní vám to vybrat bitcoiny nebo je poslat někomu jinému. Díky bitcoinu můžete poslat hodnotu 1 dolaru nebo 1 000 000 dolarů kamkoliv na světě. Můžete to udělat zadarmo nebo zaplatíte poplatek bitcoinové síti, což je pořád zhruba 1 pence. Kryptoměna, která může být vytvořena a poslána pouze v rámci počítačových sítí, by se mohla stát dalším krokem digitální revoluce. Vzestup strojů, samoředitelná auta, drony, roboti, kteří se čím dál tím méně spoléhají na lidi. Často si myslím, že budoucnost bitcoinu nebo digitální měny je z širšího pohledu ve skutečnosti o platbách stroje stroji. Jakmile vás po New Yorku začne vozit taxík bez řidiče, který se následně pojede nabít na stanici bez obsluhy člověka, nebo se nechá opravit u mechanika bez člověka, tak budete svědky platby stroje stroji a k tomu bude potřeba nějaký druh digitální měny. Bitcoin je přelud. Warren Buffett. Současný svět jsme vybudovali za posledních 200-300 let. Dopustili jsme se několika chyb a naučili se dělat věci lépe. Představa, že existuje kouzelný klíč, že pokud přestaneme dělat některé věci, tak se nastolí jakýsi perfektní pořádek, je podle mého názoru velmi dětinský ideologický sebeklam. Netvrdím ovšem, že Bitcoin není zajímavý, je to až děsivě zajímavá věc. Musíme se však snažit zajistit mu pracující mozky a nikoli kouzelné myšlení. Lidé naznačují, že to bude měna z jiného světa, která bude soupeřit s dolarem, eurem nebo jenem. Myslím si, že se nic takového nestane. Radši budu důvěřovat bankám nebo centrální vládě a nikoli bitcoinu. Někdo totiž nese zodpovědnost. Kdežto u bitcoinu je to kompletně neregulované, není tam centrální kontrola. Nikdo nenese žádnou zodpovědnost, je volně dostupný. Vše se řídí čistě poptávkou a nabídkou. Očividně se nejedná o měnu. Měny se tak nechovají. Tohle je to riskantní spekulativní komodita. Pro podnikatele, bankéře, vládu a kohokoliv, kdo studuje a sleduje Bitcoin, jediné, co chci říct, že se ve vzestupné trajektorii pravděpodobně objeví hodně nestálostí. Zločinci, podvodníci, špatní herci. Jakýkoliv druh peněz tyto všechny láká jako můru ke slunci. Silk Road byl výhradně online trhem, existoval na temném webu. Tento trh umožňoval lidem prodávat věci, které vláda prohlásila za nezákonné. Falešné dokumenty, pirátskou hudbu, Bible v Severní Koreji. Jsou kryptoměny neodmyslitelně špatné, nebo je to pouze nejnovější nástroj, jak získat zakázané zboží? V Iránu bylo porno nelegální. Jisté procento prodeje na Silk Road představovalo porno, které koupili obyvatelé Iránu. Výraznějším trhem, který byl na Silk Road pod velkým tlakem, je ten drogový. V posledních několika letech jsem prováděla průzkum online prodeje drog na Silk Road a používala jsem Tor a Bitcoin jako technologie, které umožňují transakce za nezákonné drogy. Provedli jsme celosvětový průzkum uživatelů drog. Na naše výzvu zareagovalo přes 20 000 lidí. Většina z nich kupovala tradiční zakázané drogy, extázy, kanabis. FBI sice zrušila Silk Road, ale online prodej zakázaných drog tím rozhodně neskončil. Mnoho lidí chce kritizovat Bitcoin za to, že se používá k nelegálním či zakázaným věcem. Jenže když se na to podíváte, nejoblíbenější měnou na světě, která se využívá k zakázaným věcem, je dolar.
Stačí si představit Bitcoin jako platformu a ne měnu. V té chvíli ho začnete vidět jako potenciál. Účetní kniha, kterou nelze padělat ani změnit. A uznává ji celý svět. Geniální. Technologie Bitcoinu zůstane navždy a po mnoho let se bude aplikovat. Vytvoření bezpečného celosvětového platebního systému může být teprve začátek. Patenty, smlouvy, evidence nemovitostí, důkaz o majetku můžou být zabezpečeny Bitcoinem, bezpečně zapsané do veřejné účetní knihy. Přečetl jsem si toho hodně o Bitcoinu, pohrál jsem si se zdrojovým kódem, postavil jsem pár věcí a pak si uvědomil, že se vlastně jedná o velmi mocný protokol. Není to pouze měna. Jsou to programovatelné peníze. Digitální věk od základů změnil svět. Uvítali jsme digitalizovanou hudbu, film, lékařské záznamy, komunikaci, internet. Volná výměna informací a měny může podnítit revoluce, pomoci při katastrofách. Avšak naše peníze jsou připoutané ke 20. století, ovlivňované vládami a bankami. Zastánci Bitcoinu žádají, abychom si představili platby bez prostředníků, investice bez brokerů, půjčky bez bank, pojištění bez pojistitele, charitu bez správce, veřejné smlouvy bez agentů, sázky bez bookmakerů, účetní záznamy bez účetních, celosvětové, bezpečné, téměř okamžité a zadarmo. Je to přízrak či budoucnost peněz a obchodu? Jsem si jistý, že za 20 let bude buď velmi velké množství, nebo žádné. Satoshi Nakamoto. Miluju bitcoiny, fakt je žeru. Hele, jestli nevíte, co to ten bitcoin je, lidi tomu obvykle říkají digitální peníze. Jsou to prachy, prachy z internetu. Řekl, zbožňuju svou banku a já na to ne, fakt. A to se tý svý banky ptáš, kolik je 2 plus 2? Můžu ti to říct, ale za poplatek. Bitcoin je novou technologií. Řekl bych, že tlumí světla. Má všecky výhody a žádný zlo. Když jdu online a kupuju si třeba ponožky, tak při platbě kreditkou si kupuju obyčejný fusekle. Ale když si ty ponožky koupím za bitcoiny, tak je to hotová revoluce. Fakt u něj zůstanu. Vždycky se najdou lidi, kteří nejsou připraveni na novou technologii. Jasný? Když se objevil internet, pár lidí říkalo, ale stejně to nebude mít úspěch. A pak přišel e-mail a lidi říkali, ale tohle se neuchytí. Teď se objevil Bitcoin a lidi na to, já vám nevím, fakt už vás nenudí, jak se mýlíte. Nasedejte do vlaku. Pro TV Kino Svět vyrobilo Studio Bear.